Takže vítám vás u svého dnešního videa, kde si dnes představíme hru pro Xbox 360 BioShock Infinite. Je to limitovaná edice, opět, takže nejprve si řekneme, co se v té edici nachází a potom si ji samozřejmě ukážeme a rozbalíme. Takže v této edici se nachází samotná hra BioShock Infinite, potom detailně ručně malovaná figurka Songbirda 25 cm vysoká, sběratelský 64-stránkový artbook, figurka Handymana, litografie propagandistického plakátu ze světa BioShock, ručně malovaná figurka Mardoff Crow, která má 7,5 cm, digitální soundtrack a nějaký ty DLC balíčky s exkluzivním bonusy a originální oblečení pro Elizabeth a Bulkra. Takže to máme toliko k tomu, co se v ní nachází, a přejdeme už na to, aby jsme si ukázali, protože skutečně tentokrát je opravdu co, takže tomu věnuji trošičku více času. A podíváme se nahoru. No a dole už nic není. Takže to máme krabičku zvenku a teď se půjdeme podívat, co je vevnitř. Tak, začneme. Nejprve si to ukážeme, jak to tady vevnitř vypadá. Ať mi to nevypadne. Takže takhle. Je to tam poskládané. A půjdeme na to. Čím začneme? Ono je to úplně jedno čím. Takže tadyhle jsou nějaké ty balíčky a tak dále. Takže já to vezmu postupně. Tak, to je první. Už si to budu dávat bokem. Níž. Takže a tady. Tak. A samotný artbook. A trošku si ho ukážeme. Tady můžeme vidět Songbirda. Tak, jaké ty zbraně, ještě se pokusím, jestli tady někde naleznu takhle, a ještě se pokusím nalézt tady někde naše postavičky. Tak, tadyhle je Booker a díváme se po Elizabeth, řekl bych, že je to tohle, že je Elizabeth. Tak. Elizabeth, kterou vlastně bude Booker ve hře potom hledat. Tak ještě si to ukážeme. Ono je to opravdu pěkný ten artbook, takže ono... Vím, že to ukazuju dobře. No, tak. Takže takhle vypadá ta vazba. Takže to je samotný artbook. A jdeme dál. Takže figurka Handymana. A nejprve to zase ze všech stran. Jak už jsem řekl, dneska to video skutečně bude delší. Protože v této edici rozhodně co ukazovat. Tak. Tadyhle ho máme. Samozřejmě není to žádný velikán. Ještě přiblížíme. Tak, to máme. Handymana.
Jdeme na další krabičku. Opět ze všech stran, tam, kde to není moc zajímavé, tak tam to minu. Tak, a je přední, tady je zadní. A díváme se dovnitř. A uvnitř krabičky to vypadá takto. Dávat to nebudu. Přeci jen to půjde zpátky do krabičky. Tak. A jdeme dál. Nyní tu máme samotnou hru. Ta vypadá následovně. Ještě si ji otevřem. Tak, uměř to vypadá takto. DVDčko, menší manuálík. Když už jsme uvnitř, vyndáme manuál, podíváme se, co je ve spod. Ať to máme kompletní. Od manuálu moc nečekejte. Samozřejmě šetřit přírodu je důležité, takže na manuálu už se nějakou dobu šetří ve hrách. Tak, to máme hru. A nyní přejdeme na tu akční část, na samotného Songbirda. Takže to já si to dám dolů, protože to ono 28 cm je 28 cm, to se nezdá. A dostat to z krabičky, to je docela problém. Tak. Krabičku samotnou můžeme dát zpátky sem. A tak. A nyní už samotný Songbird. A tady se podíváme. Ta krabička je opravdu velice pěkná. Takže já to opět ukážu ze všech stran. Nechám to trochu díl, protože tahle krabička to skutečně stojí. Tak, horní strana. A na spodní už samozřejmě nic není. Takže to máme. Vrchní část, já si teď koukejte na videjko. Já si teď musím vypomoct. Takže skutečně dostat Songbirda z krabice je trošičku problematické. Tak, krabičku už mám tady. Trošku jsem to, no, dám to zase, aby bylo aspoň něco vidět. Takže to trošičku takhle to. A teď podíváme na samotnou postavičku. Tak, tohle je Songbird, samozřejmě tadyhle jsou ještě ty drátky, jak to bylo schované, aby se to nepoškodilo. Je poměrně těžký. Tak, vypadá takhle. Takže já už ho tady takhle pěkně postavím. A podívám se ještě, co k němu je dodáváno. Samozřejmě bohužel veškeré to příslušenství k němu není nasazeno, takže musí trošičku. Tak a zvlášť takhle k němu jsou křidélka. A teď já se tam pokusím nějakým záhadným způsobem, jestli se mi to podaří,
Doufám, že ano. Takže já si to musím vzít do jedné ruky. No, skutečně, abych řekl pravdu, trošičku s tím zápasím, už jsem na to přišel. Tak, už jsem na to přišel, na tu kombinaci. A omlouvám se za zdržení. No, nicméně, takhle vypadá kompletně. Takže to je k němu přidáno zvlášť. No, já myslím, že je to opravdu parádní edice. Tak. A songbirdík se nám sem ani už pomalu nevejde. Tady toho odnesou nejspíš kytky, ale já bych to možná i nechal takto. Takže myslím si, že tato edice skutečně za nákup stojí. Samozřejmě není nejlevnější, edice vychází. Cena je rozhodně také ultimátní, edice vychází na nějakých 3500 korun. Více na mé stránce www.xboxfan.cz a já se u dalšího rozbalování nějaké té hry budu s vámi těšit na slyšenou.